Při volbě vhodného způsobu výroby součásti musí konstruktér vzít v úvahu zatížení a provozní podmínky, požadovanou bezpečnost, funkci, velikost a složitost součásti, pevnostní a technologické vlastnosti použitého materiálu a počet vyrobených kusů. Konstrukce svařence je závislá na materiálu, který musí být svařitelný, což je komplexní charakteristika vyjadřující vhodnost kovu na zhotovení svarku s požadovaným účelem. Při určitých technologických možnostech svařování a konstrukční spolehlivosti svarového spoje. Tvar svařence v podstatě teoreticky může být téměř libovolný tvar, který lze svařit. Současně též jsou důležité užitné vlastnosti, to znamená účel, pro který svařenec vyrábíme. Svařované díly je třeba konstruovat proti odlitkům jiným způsobem. Konstrukce je jednodušší, aby se svářeč dostal do všech svařovaných míst. Tvar svařence musíme konstruovat tak, aby se svařovalo na málo místech a do materiálu se nevnášelo vnitřní pnutí, které způsobuje kroucení dílů. Na další konstrukci si osvětlíme faktory ovlivňující technologičnost konstrukce. Při výrobě je třeba využít mechanizace a automatizace procesu svařování. Při konstruování svařence bereme na zřetel pracnost montáže, případně demontáže skupin a celého výrobku. Užíváme normalizovaných a hromadně vyráběných dílů a polotovarů. Krátká a nenákladná příprava výroby a minimální výrobní náklady jsou další hledisko. Při výrobě svařované tlakové nádoby se využívají výrobní podmínky daného podniku, například svářecí agregáty MAK, polohovadlo, sváření pod tavidlem, které jsou důležité pro zvýšení produktivity práce. Mezi materiály, které se nejčastěji používají na svařované konstrukce, jsou oceli třídy 11 s dobrou nebo zaručenou svařitelností, například 11375, 11503, 11523, který tento materiál je zrovna pro mostní konstrukce a tlakové nádoby. Na svarku příhradové konstrukce si ukážeme výhody svařovaných konstrukcí. Jedná se o zjednodušení tvaru konstrukcí, snížení jejich hmotnosti, možnost uplatnění optimálních kombinací materiálu v konstrukci, jednoduchá možnost oprav konstrukce. Nevýhody svařovaných konstrukcí jsou místně a časově nerovnoměrný ohřev jak základního materiálu, tak i svarové housenky. Tím vzniká vnitřní pnutí a deformace tepelně ovlivněné oblasti kolem svaru a dochází ke změně mechanických, fyzikálních a chemických vlastností. Svarek je technologický celek, který vznikne nerozebíratelným spojením svařením vhodně připravených dílů. V sériové výrobě se kreslí výkres svarku pro svařování a výkres svarku pro obrábění. V kusové výrobě se kreslí svařovací sestavení, které obsahuje údaje pro výrobu dílů, jejich svařování a obrobení. Výkresy svarků obsahují tyto informace: zobrazení a kótování svarku, stav povrchu, pozice jednotlivých dílů, podpisové pole a kusovník, případně údaje pro svařování a tepelné zpracování. Podle vzájemné polohy svařovaných součástí a podle tvaru průřezu svaru se při svařování používají svary tupé, lemové, koutové a děrové. Svary, tedy svarové housenky, se na technickém výkrese nezakreslují, kontakt dílů se kreslí plnou tlustou čarou a svary se popisují zjednodušeně podle normy ČSN. Svary se označují jen jednou, a to v nejnázornějším pohledu. Dále musí být na výkrese označení přídavného materiálu, to znamená elektrod a svařovacích drátů. Nad popisovým polem je dále tepelné zpracování dílu před a po svařování.
Výkres příhradové konstrukce je výkres montážní jednotky. Zobrazuje se jako díl z jednoho kusu, to znamená bez stykových ploch jednotlivých dílů. Šrafování v řezech, pokud se vyskytují, se provádí jedním směrem a svarek má jedno číslo položky. Pro svařování se používá mnoho svařovacích metod, jejich číselné označení se vpisuje za vidlici odkazové čáry pro jednotlivé svary. Pokud se všechny svary na výkrese provádí jednou metodou, uvádí se v popisovém poli.